10. závodu Racing série vítám i Nikolu Morávkovou. Nikolo, ahoj. Ahoj. Prozrať divákům, odkud jsi přijela? Přijela jsem z Brna a cesta trvala nějakých 4 hodiny i s přestávkama. To je docela daleko. Nikolo, jsi tady poprvé nebo se účastníš pravidelně? Účastním se pravidelně a letos zónu. A co, nějaký úspěchy, můžeš něco zmínit? Tak z minulého roku z tohoto seriálu tak mám vlastně titul šampionky a letos taky už se nějak jako trošičku držím toho prvního žebříčku taky v ženách a pak mám ještě z jednoho závodu, teda seriálu závodu, mám taky titul. Nikolo, ty se účastníš nějakých jiných závodů nebo jezdíš jenom tady na racing sérii? Prozraď nám něco víc o sobě a o své řidičské kariéře. Tak jezdím dohromady 4 seriály závodů, Cesato slalom, ten seriál, hobby rally a teď budu začínat ještě i Carboniu. Je mi 17 let a letos budu přesedlávat na Volkswagen Scirocco, který je vlastně 300 koňový auto. Koukám, že tady závodíš s Mitsubishi, řekneš nám něco o autě? Tak Myšák je tím, že je malinký, tak je dost hbitej, má 220 koní. Má to stavitelný podvozek i výškově, jsou tam daný závodní gumy, teď na zadku jsou mokrý hojsry, na předku jsou teďka hankuky a občas to proměňujeme a záleží podle počasí a tak. A tady v Sosnoví nám dneska trošku sprchlo, jak hodnotíš počasí, baví tě to na tom mokrou nebo seš spíš na suchý podmínky? Tak já jsem spíš na ty mokré podmínky, protože na tom mokru, jak to klouže, tak je to samozřejmě super a hlavně na tom mokru je to větší zábava než na suchu. Super, tak děkujeme moc, ať se daří. Taky děkuju moc.